Prosím, vysvětlete. Nechci přijít do zápěstí hned na začátku zápasu. Takže kategorie pyramida. Hráči? Vidím přes vás, nebojte. Hráči budou nastupovat postupně. A každý příchozí hráč nese nové téma do improvizace. A až tady budou všichni hráči jako pyramida naskládaný, tak zase jako pyramida budou odcházet motivovaně. Já už jdu. Ať zvedne červenou kartičku, kdo to pochopil. Děkuju. Můžete si na to sami, ale to vysvětlete ještě jednou. Když na druhou stranu možná vás chápu. Já bych nepodceňovala naše diváky, pane rozhodčí. Co ten direktivní tón? To jsem tady snad já. Jsi nechtěl šáhnout na moji omniovku? Nechtěl. První hráč či hráčka? Bude to hráčka, dobře. Prosím, nějaká žena? Výborně. A činnost pro tuto ženu? Volení se. Slyšel jsem dobře, tulení se. Je tady sama, bude to zajímavé. Tulení se. Do pyramidy naskočí všech šest hráčů, budu vám pískat, protože pískám rap. Proč máváš tomu odjíždějícímu vlaku? Kláro? Já ráda mávám přece na vlaky. Ale já stojím tady. Jo, ty jsi neodjel! Kde jsi tady byla, prosím? Tam byl hodně podobný člověk, jako si ty. Takže já bych chtěla být podobný sestřih, jako tady vaše figurantka. Hej, Duben! Já se vám budu točit, abyste to viděli ze všech stran. Já. Šmík! Mám se nějak? Šmík! Vážený kolego, rozmrzni. Dobře. Poslední ženský, který zbyl. To s ním uděláme. Počkáme. Pozvala jsem vám tady ukázkový pár. Tito dva lidé už mě navštívili a nyní nemají žádný problém. Takže to zkuste, dotkněte se tady manželky kolem ramen. Já se dotknu manželky. Dotkni se, dotkni. Paní Nováčková, vy ne, vy máte dát manželovi ruku kolem pasu, to vás nás blíží. Jedna, dva, tři. Jedna, dva. Takže asi hraju s nima. Máme teda chytrou musel. Já bych šel do brány a chytal bych, protože já jsem tak jako schopnější, než vidím vás všechny tady. Když se vůbec nepohybujete, že byste byli statičtí. Ty nás nenecháš rozehrát, víš jak? Běž do braky. Běž do braky, Rusy, když to poletí, tak to cheč. Luka, prosím vás, jedna otázka. Já zase. Jenomže vám chybí balón, tak jako jsem si říkal, že mám to dnes. Budeš nám dělat i balón. Já to zastavím, teď je pyramida na vrcholu. Jste to nepoznali. Na každé mé písknutí hráči změní svou polohu. Písknu dvakrát.
jsme se posunuli v čase o pár měsíců na posezónní fotbalový večírek. 788, 788. Už jdu. Vyleč, Marie. A někde jsem. Karel, vypadáváš, odcházíš. Když nevidím jeho, on nevidí mě. Pěkný teda kamarád. Okay. Vracíme se do situace, která předcházela této improvizaci. Já se na to nemůžu ani dívat! Ajajo. Já z ukážkový pár se trošku rozpát. Ladko, hoď ta SMS-ka! To je konec mojí kariéry! To není možný! Jdete se rvát? Jeden nadměrně úspěšný a druhý totálně neúspěšný. Kolegyně, že jste profesionálka v tomto oboru? Už asi ne. Tady se zdi, sundávám svůj diplom. Ksa. Zavírám to tu. Já si ten diplom vezmu. Ten návod na rozmrazení je ale trošku jinak. Mně se porouchal chronometr. Co ty to píši na chronometru? Že její mozková aktivita klesla za těch... Pozor. 13 let? No. Máš 45,5%. To tu píšou. To znamená, že její jediná touha je... Chlap. A to je úplně špatný. Je vlastně půjde. Co? A já... A já skočím připravit chronometr. Díky, jak rozhodně rychle. A ty to finish, jo? Ne. Ty to jako necháš s nima. Nechám. Odprošujte. Promiňte. Já jsem nechtěla melír. No, jak mi jim vlastně dělal melír. Nohy mi budete líbat. Já vám nepomůžu, že jsem figurína. Tak nepolivte, máte to za sebou. No. Nemáte třeba na těle něco jiného, kde by se ten účes dal aplikovat? Figurína. Potichu. Jdu vás dělovat. Ať se mám na pusu na nohu. Jsi tady? Jsem. Komu jsi mával? To je taková moc hodně podobná holka, víš? Takže je to jedna jedna, že? Počkám doma, jo? Nepískl jsem žádný faul, proto můžete zvednout za kartičky a vyjádřit hlas.